A zdar psychopati. A jsem klasicky na kulaťáku. Krabicák, vole. Jako mě ukradl. Dobrý krabičák, dobrý. A lidi, bezdomovecký život je ráj. Že jo. Co si o tom myslíš, klasicky? No, tak. Co? Jebej, jebej, výborně. Takže zdravíme Bruslose, legendárního hollywoodského herce. Zdravíme klasicky Rikvouše. Ahoj lidičky, čauky. A zdravíme klasicky Marču. Seš tam. Hele, přišel vám Barikos, nebo pro vás tam jsou nějaký, koukám, Bruslos. Tam je nějaký veliký, obrovský penisos. Tak si to vem. Ty jsi tam taky, mám napsaný, likvidátoros. Kdy tady přišly ještě tepláky pro Libora, protože on si klasicky sere furt do kalhot. Protože on nenosí ani trenky. To je dobrý, tady ten... Co? Jdi do prdele, vole. No řekni to. Jsi to řekneš, vole. Řekni to, já dám střih. Tak s tebou nepromluvím, vole. Už jsem se počural celý, ne? Úplně celý. To se stane, ale... Kdo se nepouchcal, tak není chcanka. Ale střih. Ale co je zajímavý? Řekni taky něco na něj. Řekni taky něco na něj, schválně. Na něj... Posral se nebo něco? Ale to ne, ale ne? Zajímavý je. Co? Že fakt jsem měl jako mokrý kalhoty, ale nejsou jako cítit jako hele, a kama, jo. Nenastal ti dovnitř tam někdo jiný? Já nevím, ale normálně možná kalhoty ze předu mokrý, ze zadu mokrý, ne, to ale ne. Madračka suchá. Hele, to je zajímavý, jo, kdy teda moje kamarádka má chlapa, který občas chodí na pivko. Jo, on tuhle přišel domů a ona mu říká... Jinak lidi, to není fake, jako. To se, no, už si přetržní, to je jedno. Hele, takže co tam máte? Ne, ty to nechceš? Ale tady dopisák takovýhle. Počkej, já to přečtu. Čau Aleši, domluvali jsme se na FB ohledně velikosti, jo jasně, chlapáků pro boty. Pro informaci o tebe zasílám... Od tebe. Jo, zasílám boty Liborosovi, to jsou tady ty. Ády. Přidávám i tepláky, doufám, že mu boty i tepláky poslouží a plně je využije. Pozdravuj chlapy, ale hlavně likvidátora Bruslose! Jinak, no. Kubos, jestli budeš ještě tvrdit, vole, že jedna ta traverza má 6 kilo, tak ho slučeš. No to nesluču, ale jako to není 6 kilo, no. Tam měla přes 20 kilo. Jo, tak jako zase neblázni, Kubos. Hele, protože... Aspoň tak to tvrdil i David, jako já měl co dělat, abych se s tím, jinak bych v ten pátek. To jo, podívej, ale Bruslos má docela bicák, takže jako to si myslím, že jako nekeca. Ty? Naběhlej. Chceš něco říct? Jo, tady. Já se počkej, nedal se ještě můj dopis, počkej chvilku. Jo, že nejvíc sledují vás s přítelkyní a drží vám palce. Tam je nějaký dopis. Něco tam máš, no? Zdravím i tebe a hlavně pevné nervy s chlapákama. Pošli dva plakatosti s věnováním pro Zdeňka a pro Kamíli i jebejte. Takže pro Kamilku a Zdeňku se... No, ty máš taky? Tak kdo jde první? Tak pojď, ty jsi byl první. Tak jo, takže všem likvidátore, posíláme aspoň 50 korun na vajnost nebo na jídlo. No. Držíme ti palce, Zdeněk a... Kamilia. Ty to máš to samý, nebo co? Já rozděkuju a díky moc. Hele, Eko, a jebejte. Co si na to koupíš? A množte se. Zapadé. Dneska jsem tady Eko, já to řeknu na rovinu. No, dneska klasicky. Eko tady, teď už somurujem vyloženě na to, aby jsme si jako vydělali něco na jídlo. Na hotel. Jinak, chlapáci, brzo vám dodám, jsou už psychopatický nátělníky, budete chtít nátělníky? Trošku vám ty svaly vylezly, takže na shopu bez BBF budou nátělníky, už tam jsou. A jsou ještě tam kraťasy. Jako vidíte to. Takže chlapáky, do toho taky musím odjít, protože je teplo, ať se nepařejí, ale v trikách. Jinak my tady jdeme za Majsnorsem, klasicky se tam rve a nechtějí ho tam. Jo, volá mě v Kantárosi, jo, v Kantárose. A takže tak. Hele, nevím, co s ním. Tričkou jsem viděl. Co? Ano, tu tričku, co máš asi. No, protože pak musím jít do práce, tak mám viděl služební. Ženský. Ale počkej. To je dámský. Když teď. Jsi mu schopný ještě pomoct, nebo už na ně kašleš po tom zážitkách, nebo co udělal? Jak myslíš pomoct, ale jak? Já mu pomáhám tak, že... Ne, jako že aby dostal držky, nebo najít mu nějaké místo, nebo nějaký stál, nebo tak nějak, to myslím. Ale jenom, do držky tak... to zase, on si tam vyprovokoval sám, já se nemůžu zastávat, ne, takže to je vlastně, on postaví se třeba proti němu, já nevím kdo, Libor, takže to je mezi nima. No, no. Hlavně kůže, vole, ať se s ním nezahrává, protože ty bude od něj bitej pořád.
protože ten člověk, který vlastně tam je s ním, tak ať si není majstnost, dává bacha, protože jako jinak bude bitej denně. A to není jenom kuře, on i Libor ho tam mlátí, oni ho tam už těch mlátí úplně všichni. Jo, protože já jsem tam včera přinesl tři trička, majstneřek. To jsou moje trička! Ale ti to svině. Hele, takže já jdu za majstnorostem, jestli teda ještě žije. No, jebejte, vole. A přineste aspoň nějaký, vole, vajnosy. To byste měli. Hele, takže já to odstartuju. Rezoce! Jebej! Jebej! Takže lidi, a potkal jsem si to známýho youtubera, který se jmenuje... Bert. A nechla se krepičáka. Já nepiju vůbec. Jinak teda studuje tady na FAMU. No, na plynárenským. To by trošku joy. Co bys chtěl třeba, chlape, říct? No tak já bych chtěl pozdravit Romana Pavelku, který se tady objevuje taky na hodně videí. Pavelku? No. Jo, Páv. Má přezdívku a... Má takový ty křídla obrovský, no. Snad to... Někdy z toho třeba se předem, někdy spolu jsme se domluvili, jsem se s ním viděl v sobotu. No, hele, mohli jsi někdy vzít dole na tu hru a uděláme video? Můžem. Jo, jaká to je hra? Co tam hraješ? Já mám jako víc her, jako, že třeba když vyjde nějaká nová, tak jako si nějak jako koupím a to. Hele, že uděláme spolu video, kdy já si půjdu s tebou zahrát, protože já jsem životě nehrál. A jo. Pak ti to klasicky rozflákám, ale sekerou. Tak jo. Dobrý, hele, takže co bys chtěl říct? No, tak. Když se domluvíme, přesně tak, jebe, a když se někdy domluvíme, tak něco spolu natočíme. Yes! Ještě lidi, taková informace o Monťákovi, který tady byl před. Je to hodina a půl, dvě hodiny max. Něco novýho u něj? Ne, furt pije, ale dobrý, ale chodí do nohy, myslím se, nohy už má v pořádku. Tak aspoň, že tak. Aspoň, že tak, no. Dobrý, takže my jedeme zatím Grázne Meisterem, klasicky. Tak ho pozdravuj. Lidi, já se tady odsaď nedostanu. Takže chlapáci přinesli našim hercům Vajnos. Takže teď tady bude autogramy Jáda. Tak pojď, no, co bys chtěl říct? Tak já bych ti chtěl říct, jak jsi s toho chtěl vyfotit, jako. Můžeme? Tak, ale můžeme. Máš 500? To nemám, ale tak na tebe seru. Tak, někdo něco chce říct, lidi? Protože při klasickým videu se vám poštěstí být jednou, maximálně dvakrát za 10 let. Já bych chtěl pozdravit tamhle spinárny mýho oblíbence. No, kde je? Jardu Vývlečku bych chtěl pozdravit. No zdar, Vývlečko. A ještě něco chcete říct? Asi ne. Zbytek, ne, že zdravíme zbytek, plinárnu a zbytek 2ME. Jo. Naše 3D. Možná Jitku Duchovou ještě. Ahoj Jituš. Takže lidi. No už je slyšený. Libora, já teda doufám, že majstner nebude úplně totálně zmlácený. Jo, protože mě volal, říkám, byl kávočko, že chce jít pod most. Zdár! Mám něco speciálně pro Libora, kdy mě majstner volal, že chce jít pod most. Co? Já si taky říkám, že by bylo nejlepší, ne? Jste tady jenom vy dva? Jo, jenom vy dva? Tak, hele, chlape, mám pro tebe, prosím tě. Sleduj to, hele. Speciálně ti poslal někdo. Já jsem ti tady vzal nějaký ponožky, ale hele, se na to, že jsou bílý, já ti pak přinesu jiný, to byla rychovka. Tady ti poslal takovýhle boty. Jo. Sleduj to. Kolik kátky to jsou? 40, kolik máš, pětky? 5, 45. Teď já nevím, jestli jsou pětky, nebo šestky, ale pětky nebo šestky, takže ty jsou dobrý, ne? Podívej. Jo. Co si o tom myslíš, krásný. V botách? Hele, a seš známý, že furt sereš do tepláku, takže... Já ne. To jsou jiný. Hele, je to teda bod Zdeňka a bod Kamilky. Aleši, musím poděkovat. No, Zdeňka a Kamilka. Kamilku a Zdeňku, já vám hodně děkuju. Hele, jinak ty trička jste si rozebrali. Mikina, vynikající. Jo. Budu mít psychopatický nátělníky, kdybyste pak chtěli na léto. Hezky. Psychonátělníky. Jo. Hele, trika jste si nějak rozebrali, majster si to nepřivlastnil. Na jim nemluv. Byl byt. Já jsem si to myslel, že byl byt. A myslím si, že už oprávněně. On je blbej. Ale je to tak, tady to dej. Je to největší lekomec na světě. Ale já to nechápu, ale to je pro vás, pro všechny. Tak si vezmeš Viking čistý triko, máš špinou mikinu, vyhoď to do píči, přinesu ti čistou. Proč jako? On bude nosit 5 mikin na sobě? Protože je bagor. Jdeš tam? Je zmácenej? Hodně? No, dostal trošku. Hele, a on, že chce někam pod most, takže ať si jde. Kde? Tam má stán. Já jsem mu to chtěl dneska zbourat.
Ale když se to, on si to sám nepostaví, takže to bude stejně jako v prdeli. Ale já jsem to neudělal, já nejsem takový člověk, že bych to udělal. Já vím, no. Já mám rád lidi, oni mají kde bydlet. Majsner by ti to udělal možná. Já vím, že on mi rozřezal stán. To udělal Majsner? Jo. Podpálili toho mojeho kamaráda, jeho kamaráda, jak se jmenoval? Richter. Richter, podpálili je. Stan? Jo. A stalo se něco? On uvořil. Ula Meissner? Jo. A to vím docela dobře. On byl na popela. Třeba, takže Meissner to je, vole, ještě vás tady v noci pak třeba nešel odkráglovat? Mě podřezal tam stan, rozřezal to úplně. Byl. Co? To se byl. No, dobrý, jdu se tam na něj podívat, ty vole, jdu se podívat. Byl tady dneska někdo za váma? Teď jsem viděl nějaký lidi odcházet, to nebylo od vás? Ne. Dobrý, hele, pojďme se podívat. Barču znáte, ne? Jo, to je včera. Ale jdeme se podívat na Meissnera. No, ale už by to asi potřeboval. Jo, ale už ho slyším, už ho slyším. Ale takže jestli Meissner fakt někoho podpálil, jo, tak to je docela... Co? To si o tom lidi myslíte. To už je úplně vrchol. Vrchol z mrdoviny. Samozřejmě to zapřed, když se na to zeptám, to je jasný, že jo? Meissneros! Tady! Jde pro tebe satan? Hele, co tady zase se děje? Proč se chceš stěhovat do prdele a pod most? Protože ho tady mlatil. No ale asi oprávněně, ne? Kdo tady je ještě? Filip, jo. Počkej, abys to zdál. Já jsem ti volal. Ne, ale co? Já jsem ti volal. Jo, kdy? Pojď dovnitř. Ráno. Ne, ráno. Dopoledne. Počkej, ty jsi bezdomovec? Jo, to je ten, jak jsi ti volal. Jo, chci být na kameře? Mně to je jedno, kamo. Jo, já jsem myslel, že jsi až prděl. Já tě strojil plnýho videa. Zdár, ty jsi bezdomovec. Počkej, ještě Meissnera pozdravíme. Zdár, Meissnere. Jo, jo. Takže já to takhle vezmu. A já si myslím, že jsi vydělal ze mě prděl, že jo? Ne, protože on mi volá. Ne, tady... Ne, on ti říkal, že chci s ním mluvit a... Kozir mi volá, že je bezdomovec a jestli mám stan, já si říkám, to je zase nějaký prank, ne, píčovina. Tam, ne, tady ho má tak, u sebe. Jsi bezdomovec? Tak. Hej! No, Meissner, co tady zasmrát, jsi tady byla stráno? Jo, jsi tady, tady nasral, píčo, tady je smrad, bole, půj, bole. Jsi tady smrad jako svině, bole, jsi tady nasral? Postaral jsi tady? Ne, ty píš, ty nebo chcanky, tohleto, chcanky, tady jsou chcanky, fuj. Tady jsou chcanky, kámo. Dobrý, rád, proč se nechčíješ, vole, do píči venku? A to se vykašlí to. No nic, tak vy tady v tom stejném smradu, vole. Ne, tak já to. Hele, a ty jsi teda odkaď? Pojď si sednout, vole. Jo, fakt. A ty tady budeš dneska spát? No, nevím, kde to spát. Jak jsi jako bezdomovec, nebo já to nechápu? To už je hodně dlouho. Jak dlouho? Půl roku. Ty jsi úplně ready, v pohodě, čistý, všechno? Jo, jako? Čistý, tega, nejsem tak jako píči. A kde spíš neubydlíš? Tak jsem spal pod tím mostem, kurva, kde jsem tě sleduju, kurva, od prvního videa. No. Si řeknu, od prvního videa a... No, to fakt lidi, když nejsme domluvení, to není herec. Ne, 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 ne. To je, samozřejmě to je herec, oni ale... Oni mě znají, jak mě ta někdo uvidí, tak mě zná. Oni mě znají. A proč jsi na ulici, jsi mladý kluk, ty vole, zdravej. No, máma mi vyhodila z baraku, takže... Kolik ti je? 21. A nechodíš do práce nebo nějakou práci nemáš? Jo, měl jsem teďka v práci půl roku ve Voles Mezriči, ale po půl roce mě vykopli. Protože jsem, no nevím, jestli to tady můžu říkat, ne, tak, to je takové. Tak to neříkej, tak to neříkej, jak to neříkej. Ne, buď to říkat, ale a to potom, chceš být na ulici? Nechci být na ulici. No ty jsi mi říkal, že jsi nějaký stan, tyvo, to není řešení, to je jakoby, ne, to je řešení stan, pro Meissnera dobrý, ale ne přece pro mladého kluka. Já jsem chtěl stan kvůli tomu, než si dojdu tady nějaké, ne, nějakou práci zubit. Jako práci s ubytováním a tak, víš. Jo, a jo, hodně, jo, ale potřeba. No tak tady může být s Meissnerem chvíli, ale jako jestli to zvládneš tady... Ne, já, to je jako jsem pozval dneska, já jsem říkal, ne, já jasný, jsem spal, jako... Ne, já jsem útora být a říkal, než si udělá situaci svojí. Jo, jo, a co jo, ty Meissnere tady máš zase za problémy, že chceš jít do hajzlu? No oni ho tady mlaťujou, ty vole. No tak on zase... To nevíš, opiče. No ale vím, že třeba včera měl tam konflikt kvůli tričkům, přinesem tady trička a Meissner se nechtěl jako... rozdělit a už byli nasraný, to je jasný, že jo? Jako, no. Že z toho pásnul trošku. Co? Pásnul to prostě. No. Takže Meissner mě chtěl dát klasicky napít vína, za to teda díky, nicméně stan se zatím tady přesouvat nebude a budeme to nějak vymýšlet, jak to tady uděláme. Ne? Meissnere. To asi jo. A nebo... Hej, hej. Co tam máš? Ale jako byli dneska s ním už jedna... No, ty jsi tady, Libor mě říkal, že jsme nějak prožít stan a ještě s někoho... Ty vole, já jdu do hajzlu. Já jdu pryč, Meissnere, na to séru. Hele, kdyby něco tak zavolej, jo. Ty taky teda. Jo, už číslo si na mě od Meissnera. Jinak já jsem Filip teda. Jo,
Psychopa. No, hledám se mi číslo, kdyby něco, tak budeme v kontaktu. Jo, já jsem tady kusíček 5 km od odsaď. Jo? Na co? Na tabák. Máš víno, ne? No jo, ale na tabák nemám co kouřit. Bohužel tady tě nemám, až na regule. Tak já ti sem přivezu večer tabák ještě dneska. No vždycky já musím třeba přivezu mobil, on to ani neví, že jo? Já vím. Dobrý, hele, já se stavím teda, jo. Hele, zatím zdar jebej. Zdar. Ty vole, větrejte si, vole, protože tam se nedá dýchat, vole. No, pojď. Vem toto, no. Tam někdo v tom je? Ani se nebudu dneska dívat, ale já si myslím, že jsem se dneska lidi tak nedejchal, že to bylo na plnou masku, jo, protože to byly, tam dole to byla chcanda, jinak tam to je kluk, kdy mě dneska volal od Meissnera, že bez důvod, že chce stán a já jsem se mu vysmál, protože jsem si myslel, že to je fake, je to nějaký člověk, který přijel, odkud říká Bruntál, nebo odkud, já už to nevím, a je na ulici 20, ty vlastně nevím, jestli 5 nebo 21 roku a už no. Ty mi to leze jedním uchem tam, protože Meissner do Myšinu jede. A je to takhle na ulici. No, hele! Meissner tam je normálně pochcanej. Tam se nedá dýchat. A je tam ten mladý kluk, to je taky bezdomovec. Ten smrdí a je tam ten mladý kluk, to je bezdomovec. Tam je s ním ten, jak se jmenoval? Filip. Filip! On přijel někde z Bruntálu nebo odkáč? No, smrdí. Ne, ten mladý kluk je taky bezdomovec. A on tam je s ním a on tam u něj bude smát. Dva roky říká, že na ulici. No, tam se nedá dýchat, ale v tom stanu. Já jsem to říkal, že tam je smrt. Tam je nasráno a ještě tam teď, teď tam je obrovská chcanka a oni v tom seděj. Mají tam víno a tak. Mají víno, dívej. Hele, já vím, že tam mají víno. No, co ty boty budou? Dobrý? Jo, to jsem z toho, na to jsem rád. Ale ještě uděláš pro nás něco. Jo, ty jdeš tam ještě? Já pak to. Jo, no. No. Když dělám peníze, můžu nám koupit tabák. No ale teď jsem tady musím do práce, takže teď nevím, jestli to zvládám. A to uděláš na otočku. Ale takže lidi, já se teda rozloučím tady. Jo. A my jdem vymýšlet, tak uděláme s tabákem. Razaci! Tabák! Takže ještě se tady zeptáme chlapáka, který je vlastně na ulici 2 roky. Můžeš nám třeba říct, jak ty sám žiješ, kde spíš? No, jestli třeba po kámoších a tak dále? No, dá se to tak říct. No. Dá se to tak říct, že po kámoších. Když to tak vemu, tak moje bývalá přítelkyně mě obrala asi úplně všechno. Fakt? Jdeme takhle. 400 tisíc, když to tak vemu. Jako 400 tisíc? 40 tisíc. 400 tisíc a obyt. Jak to udělala? To řeknu na rovinu. Jak to udělala? A jestli se na to podíváš, tak ti řeknu, ať jdeš do piče. Jak to udělala? Jak to udělala, že já přijdu z práce, podívám se na konto a tam nula. Takže to tě připravila jakoby nebo a na ulici tě? A tak mě připravila úplně o všechno a pak jsem řekl, ještě mě vyhodila z moje vlastního bytu, mě vyhodila, to doufám, že se na to díváš. Vyhodila z mě z moje vlastního bytu a nevím, co ti to mám říct. To je teda jako masa. Tak mě prostě vyhodila z bytu. Takže tím to vlastně odstartovala tvůj kariéru bezdomovce. Pak jsem se na to vysral, začal jsem kvůli to vycházet jak piča a jako než bych chlastal zase tak moc, jako nedělal mi problém práce, já jsem tady včera kvůli tomu, že si tady jdu práci s ubytováním a tak jako. A no tohle můžeme něco vymyslet tady, no. Přijel jsem tady včera, takže. Jakou bys třeba práci si představoval? Mě to je úplně jedno, akorát jsem nedělal jak ty káře, takže to neumím, ale jinak umím úplně všechno. Jako nedělal mi problém se naučit do týdne a cokoliv. Ale jsem vyučený kuchař, ale. Dobrý, hele, takže já dám stopping a zavolám tomu Jakubusovi, který mu tam u něj dělal brusli, jestli jsi to viděl. Jedná se o nějaký regály a pokud jsi v pohodě. Jo, jsem v pohodě. Stopping a já jdu volat a vy klasicky jebejte a pište čurácký komentář.